vás vítám u tutoriálu, kde se mrkneme na tuhle Just Peachy Matte paletku z kolekce Peaches and Cream. V té kolekci je ještě jedna paletka, taková barevnější, třpitivější. Tahle je celomatná, jsou tam teplý odstíny a je tam tahle krásná oranžová a nádherná červená, na který se neuvěřitelně těším. A tím, že je ta paletka fakt jako celá matná, tak si myslím, že nějaký klasický líčení byla na mě trošku nuda. Takže zkusím něco, řekněme, jako bláznivějšího nebo techničtějšího. Uvidíme, co se mi povede, jdeme na to. Začínám jako vždycky primerem a používám opět tenhle ten Make Up Forever, protože se mi poslední dobou vážně osvědčil. Znáte to, začneme zlehka, já sám do stínu Just Peachy, který se jmenuje úplně stejně jako ta paletka a je to taková světlá brusková, docela dost dobrý jméno vlastně. Budu s ní pracovat hlavně v očním důlku, budu to tahat maličko ven, zatím se nebudu starat o víčko, na to přijde řada až později, maličko to ztratím i dolů, chci hlavně, aby ten vrchní okraj byl hezky nafouklej a pěkně ztracený. Potom to budeme klasicky stmavovat, ale zatím jde o ten základ a o ten horní okraj. Ta barva je krásná, hezky pigmentovaná a furt podle mě docela nositelná, i když je jako zajímavější než takový ty tradiční hnědý. Já se přesunu k odstínu vedle, který se jmenuje Peach Butter, a tím lehce popráším místo pod obočím, jenom aby se nám to hezky spojilo. Ťupnu lehce ještě do odstínu Peaches and Cream a ten zkusím vtisknout mezi ty dvě barvy, které jsme tam dali. Mám úplně lehonkou ruku, mohla už bych teďkon začít stmavovat a já se k těm barvám budu muset ještě vrátit, ale tím, že mám čistý štětec, nebo spíš namočený ve světlejších barvách a nechci jich používat úplně jako 200, tak právě využívám toho, že můžu teďkon ťupnout do něčeho světlejšího. Začneme teda trošku stmavovat a já sahám do stínu, který se jmenuje Peach Cobbler. Tahle barva je něco mezi hnědou a oranžovou. Je to taková hezká jako teplá lískohříšková barva. A ty stíny moc nepráší ani v penu, ani zatím nic nevopadává. To se mi jako moc líbí. Hezky se na sebe vrství, jsou hezky pigmentovaný. Tohle zatím vypadá na fakt dobrý matný stíny. Já teď nutně potřebuju sáhnout do stínu, který se jmenuje Peach Sangria. Je to nádherná, taková jako červená, vínová, s lehkým modrým odleskem. A vidíte, že postupně začínám stahovat ten stín i dolů na víčko. Tím, že nabírám barvu vždycky jenom na jednu stranu štětce, tak ten štětec otáčím podle toho, jestli tu barvu chci zrovna nanášet nebo spíš ztrácet. Přesouvám se k menšímu štětci a k tmavším barvám a sáhnu do Just Ripe, což je taková jako tmavší, tlumenější barva, než byla ta předešlá. A soustředím ji spíš do toho vnějšího Včka oka. Tahle barva se na té předešlé úplně jako dvakrát neukazuje, spíš ji tak jenom jako zešedivý, protože prostě má takový jako víc zaprášenější potom. No a samozřejmě pokračuju v tom smavování s Chocolate Dipped, což je zase taková jako studenější hnědá. Tu zatím spíš nanáším ztrácet, budu až později. Beru čistý štětec a celý to ztratím. Vidíte, že tohle líčení je opravdu hodně nafouknutý. Teďkon zahnu do stínu, který se jmenuje Peach Punch, což je asi ta nejzářivější oranžová, kterou tahle paletka má. A používám na to furt ten menší štětec, na kterém předtím byla ta tmavě hnědá. A začnu tím jakoby zahřívat ten horní okraj tý tmavý a budu to tahat maličko víc dopředu k nosu. To znamená, že ta tmavá si bude maličko postupně ztrácet dopředu, právě k nosu a zároveň tím budu zahřívat ten vršek toho líčení, aby byla jako víc oranžovej. Trošku tenhle stín použiju i do spodu. My to tam potom uklidíme korektorem. Takže sice teď to vypadá extrémně bláznivě, ale ono to pak bude maličko normálnější, i když asi chápete, že tohle líčení bude fakt velký. Ještě jednou se vrátím k tomu stínu Peach Sangria a ztratím ho do té vnitřní části očního důlku. Vracím se zpátky k tomu štěci, který byl původně čistý. On už teď kontakt čistý není, jak jsme s ním ztráceli. A budu se vracet zpátky zase k tím světlejším barvám, aby jsme to ztratili a maličko zjemnili. Myslím si, že hlavně sahnu do té Just Peachy a budu se soustředit na to místo, kde se oční důlek potkává už jako s nosem. A pak občas sahnu do Peach Butter, někdy do Peaches and Cream. Záleží, na který místečko potřebuji, jak tmavou barvu, jestli to potřebuji víc nafouknout nebo lehce jako ubrat, podle toho volím právě světlejší nebo tmavější stín. Tím, že nemám samozřejmě v obě dvě oči stejný, tak to potřebuji trošku skorigovat. Já na tom pravém boku mívám ty stíny maličko víc nafouklejší, protože mám zase
se vyš obočí a to je hol život, tak to bývá, to máme všichni, takže potřeba tomuto líčení trošku přizpůsobit. Oční důlek bychom měli, se spodkem si pak ještě vyhráme úplně na konci a teď se jdeme vrhnout na víčko. Na to já zkusím použít korektor. První zkusím použít ten Catrice HD Liquid Coverage Precision Concealer, který má jako malý štěteček, ale je strašně jako vodový. A já si myslím, že to nebude úplně ono, protože stejně ve finále na nějakou jako detailnější práci budu potřebovat štěteček. Si myslím, že ne. Já někdy to zkusím asi, až nebudu v tom looku muset jít ven. Teď ho fakt chci nosit. Použiju Urban Decay All Nighter korektor a klasický plochý štětec. Můžete na to ale samozřejmě použít třeba krémový stíny, nějaký hodně pigmentovaný. Je to asi úplně jedno, potřebujete něco, co prostě zakryje to, co už na tom víčku je a bude to držet. Což zrovna All Nighter je jeden z těch krycích kousků, tak jdeme na to. Výhoda tohohle z toho korektoru je v tom, že on opravdu jako zasychá, což my potřebujeme. Jiný, co se bojím, aby ty stíny na něm držely, protože jsou matný. Takže to je trošku jako opravdu otestujem. A já tam udělám takovýhle jako oblouček. Vidíte, že ten korektor fakt kryje, protože prostě se mi nemíchá s těma stínama, což je úplně super. A já ten oblouček jako dokončím a udělám tam ocásek. V podstatě tam jako najednou vymažu místo na klasický stíny. Proto jsou ty kouřovky tak nafouklí, protože my potřebujeme v podstatě do nich vtěsnat normální klasický líčení. Ale řeknu vám, jsou to teda nervy tohle to dělat. Já přesedlám k rohatýmu štětci jako na obočí, protože s tím kulatem bych se tam asi úplně nevytočila. Ale s tím kulatem se tam zase logicky dělá dobře ten oblouček. Ten boj, aby obě dvě oči byly stejný, to je jako opravdu neuvěřitelný. Nejlíp se to dělá, když jste opravdu blízko u zrcátka, máte ho maličko níž, koukáte do něj jako ze zhora a máte opřený někde lokty. A důležitý je mít ten štětec opravdu pořádně mokrý a obalený tím korektorem, aby kreslil. Já to postupně vždycky maličko zvětšuju, protože chci, aby ten korektor vykouknul v momentě, kdy mám i otevřený oči, aby opravdu to líčení jako vyniklo a bylo vidět vždycky, když si s ním dávám takovou práci. Nechám to ještě trošku zaschnout. Opět dojdeme k tomu, že nemám obě oči stejný, takže to nikdy nebude úplně stejný. Ale nikdo na vás takhle zpříma nezírá, prostě 20 minut, aby vám porovnával ocásky. To se prostě jako v běžném životě neděje. Takže já si myslím, že já už to mám tak nějak suchý a že se můžeme přesunout zpátky k paletce. A já teď použiju další plochý štětec, prakticky úplně stejný jako ten předešlej. A určitě se na ten korektor ty stíny chytají maličko hůř. Oni by se chytali jakýkoliv matný stíny, protože prostě jsou suší, ten korektor, tenhle ten se zamyká sám, takže taky hodně suchý. V oba dva ty produkty jako by nemají ručičky, aby se chytili. Ale jde to, jenom to trvá maličko díl. Ono i v momentě, kdy se maličko drsnější na to víčko, protože vím, že ten korektor už zaschnul, tak to taky jde maličko líp. Takže mi fakt přijde, že tyhle ty stíny jsou hezký a kvalitní. Moc hezký. Je to vidět i na tom korektoru, ty jo. No a teď sahnu do mýho oblíbeného Peach Punch, což je ta nejzářivější oranžová. Co mi přijde zajímavý, že tenhle typ líčení se dělá už od já nevím kdy, ale až poslední třeba rok někoho napadlo tam dát korektor a nemusíte se s tím vykreslovat malejma štětečkama jak idiot. Ale že prostě můžete udělat noční důlek, vymazat to tím korektorem a pak na to dát další varku stínu. To mi přijde úplně geniální. Říkám si, jak to, že na tady to nikdo nepomyslel dřív? No možná pomyslel, ale prostě nebyl to trend. Možná to vědělo pár chytrých lidí, kteří si to syslili, potvory, a nám to prostě neřekli a my potom tady kreslili tenhle ty dvojitý stíny a ocásky jak dementi 20 hodin. Jako tahle barva je krásná, ale myslím si, že bych tam chtěla ještě něco výraznějšího teda. Mně to bohužel nedá a sahnu do Sugar Pill Flame Point, což je můj nejoblíbenější oranžový stín, který se bohužel u nás úplně koupit nedá. Já jsem se ho převezla z iMats LA a je nádherný, božský, skvělej a posadím ho přes ten stín Peach Punch, aby to mělo maličko takovou jako víc zářivější, nevím co, prostě aby to bylo víc zářivý. On ten stín není tak červený, je opravdu jako oranžovej, ale jak to vykukuje, tak podle mě to tomu líčení dost přidá. Ale samozřejmě nakonec očistím ten štětec, který jsem používala na ten korektor a namočím ho zpátky do těch tmavých, jako byl Just Ripe nebo Peach Sangria, případně Chocolate Dipped a trošku s tím v obědu ty ocásky. Ať jsou výraznější, ať víc vyniknou, přece jenom jsem tam teď šmudlala asi 10 minut štětcem. Ale prostě tahle technika je tak 300krát jednodušší, než to takhle dělá od začátku. Teď se teda vrhneme na spodní víčko, kde přiznám se, že moc nevím, co udělám. Teď použiju ten Catrice konečně, protože v momentě, kdy tam budu dávat ty stíny, které dávám tady na to víčko a nebude pod nima korektor, tak oni logicky budou vypadat trošku jinak, protože ten Urban Decay korektor má nějakou barvu a je prostě jiná než naše víčka. Takže já chci, aby ten spodek
aplikátoři, že k sobě jako ladili. Ne, tohle ten aplikátor, to je peklo. Tak jsem se utvrdila v tom, že tenhle ten korektor opravdu na tuhle práci není. Já chápu, že původně byl myšlený na to, že opravdu s ním někdy něco zaťupknete, na druhou stranu to si myslím, že můžete i s klasickým aplikátorem a nemusíte na to mít tady ten úzký. Já jsem se těšila, že to půjde i na tady tuhle tu detailní práci na víčku a moc mě to teda nebaví. Já sáhnu do Peach Punch a Flame Point. Myslím, že i vidíte, že tenhle korektor nedovoluje těm stínům tolik zářit jako ten Urban Decay, protože prostě není tak pigmentovaný. A pojedu zpátky po těch světlech, takže sahám do Just Peachy a hnedka za ní bude následovat Peaches and Cream. Maličko smíchám Peach Sangria a Chocolate Dipped na spodní lince a ještě se tam pohraju s tou vnější částí. Tak, teď to podle mě vypadá líp, já myslím si, že můžu nahodit asi řasenku. Určitě bych tomu šla přihodit linka nebo tak něco, ale... No to já se asi dneska vyprdnu. No a protože tohle video už takhle je mega dlouhý, protože ty oči nám zabarily fakt docela dost času, tak udělám make-up, korektor, pudru a takovýhle tyhle ty věci bez kamery a vrátím se na bronzer lomeno tvářenku. Teď vypadám teda trošku jako duch s tím make-upem a potřebuji rozhodně něčím zahřát obličej a já se vrhnu na tady tu Sweetie Pie tvářenku lomeno rozjasňováč nebo lomeno bronzer od Too Faced, která je taky součástí té kolekce. Ona má v sobě takový narůžovělý tóny, broskvový tóny, bronzerový tóny. Mě je posprejovaná takovým zlatým leskem, ale celkově ten produkt je maličko jako třpitivej. Fakt je jenom tak jako, že vás podle mě projasní hezky. A na tvářích teda vypadá peckově, zvlášť tímhle s tím očím. To je úplně nádherná barva. Má v sobě fakt jenom takový jako přirozený lesk. Krásně teda voní stejně jako ta paletka po broskvích a po fíkách. Jako rozjasňováč dneska použiju tenhle ten od MACu, tenhle ten Beaming Blush, je to Extra Dimension Skin Finish, což je takový ten rozjasňovač, který má shift z růžový do zlatý. Přestříkám v obličeji fixátorem, použiju Urban Decay All Nighter, hlavně aby se to všechno jako hezky sedlo. No a zatímco to usychá, tak se vrhneme na rtěnku a já úplně už teď vím, že potřebuju použít tady tuhle tu MAC Peach Blossom. Což je přesně ten typ rtěnky, který používám vždycky, když úplně jako nevím, co chci a vím, že by to mělo být trošku teplý. Taková ta nudná rtěnka, kterou máte pocit, že nikdy v životě nevytáhnete a pak ji nosíte furt. A použiju i lesk Rimmel Oh My Gloss v odstínu Keep a Secret. Což je teda jediný lesk, který má nějak tak zhruba tuhle barvu, který mám. A ano, v tomhle budu ven. Vy, co mě znáte, tak se podívejte asi nad tím, že jdu ven v lesku a vy, co mě neznáte, že v těle z těch očích, ale ano, jdu v obojím ven. Jsem na konci a zbývá mi jenom zhodnotit tuhle paletku. Já si myslím, že kvalitou ty stíny jsou fakt super. Too Faced ty matný podle mě umí. Pracuje se s nima strašně pěkně. Jsou pigmentovaný, zbytečně nevopadávají, jsou hezky měkký, ztrácejí se pěkně, vrstvují se hezky. Pokud máte rádi teplý odstíny a máte rádi matný odstíny, tohle to bude paletka úplně pro vás. Tyhle ty tři stíny jsou pro mě úplně jako, že o můj bože, zbytek je hodně praktický, mohla bych tady mít možná něco tmavšího, anebo i klidně nějakou jako červenou, něco výrazně. Jo, ale to jsem já. Kvalitou proti té palece vůbec nemůžu říct ani půl slova. To, jestli vás bude bavit, stejně už musíte vědět vy. Ten Sweetie Pie bronzer, oni tady píšou, že to je matný rozjasňující bronzer. No, výrok matný rozjasňující si necháme asi někdy na jindy, ale je pravda, že je rozjasňující. Tohle je teda ten highlighter, který jsem přidávala, ale má tendenci vás jako trošku probudit. Není úplně matný, není úplně jako lesklej. Budeme dělat, že tomu rozumíme. Ta barva je krásná, mimo jiný spadnou mi na zem asi z metru a půl a furt drží. Takže myslím si, že obě dvě ty věci budou dobrý na cestování. No a tím já se už rozloučím, vy mi dolů do komentářů napište klasicky, jestli vás tato kolekce zaujala nebo ne. A případně, jestli vás zaujalo tenhle ten look, jestli jste někdy něco takového podobného zkoušeli. No a to bude mě všechno, mějte se moc hezky a já se budu těšit, jako vždycky, u dalšího videa. Ahoj!